Takže vás zdraví Zipák z takového trošičku ožralého stavu. Protože jsem se opaloval při blowoutu a tak nějak jsem to přehnal a radiace mi spálila záda. Takže jsem to potřeboval vylečit vodkou. Takže já se z tohohle stavu jdu vyspat, protože z tomhle se nedá to. To jsem taky mohl udělat offscreen, ale to je jedno. Každopádně, dneska se půjdeme podívat do oázy. Kdo to hrál, tak ví, jak se tam dostanu. Já ovšem jsem na to zapomněl, takže jsem teď, když jsem ještě ožralý, nejsem ožralý. Z minula se změnilo to, že... Že mám exoskelet. Ano. Čekat, page down. Že mám exoskelet, což je nejsilnější oblek ze hry. Nemám ho teda ještě plně vylepšený, aby jsem v něm mohl běhat. Ale já se rád takhle procházím po zóně, aby jsem si vychutnal tu přírodu. Mám tady Vintoresku a mám tady Protectu. Což je plně automatická brokovnice, můžu ukázat. To je prostě parádička tady to. No, vzhledem k tomu, že já vůbec nevím kam... Jo, tady to je, tak proč jdu na druhou stranu? Pane bože, zipáku, proč ty se na ty mapy nekoukáš dřív? Je to ono, ne? Zastávka, ne, to není ono. Zipáku, kde máš ventilační komplex? Tady Peter, tady je ventilační komplex. A ty musíš sem. Jo, tady. Ale hovno. Sem musím. A to tam se dostanu. Takže se otočím přímo tam. Tak jo, jdeme tam. No a Vintoresku asi není třeba představovat. Mám tam zvýšený kontrast, takže v noci vidím líp s tou optikou a jinak Vintoreska střílí takhle. Prostě parádní zbraň. No. A dneska se teda vydáme do té oázy, jak jsem říkal. Co v oáze se říkáte? No. No, konečně. Počkej, natáčím vůbec. Jo, natáčím, dobrý. To je divný. Se to teď jakoby odseklo. No. Nicméně. Aby jsem se dostal proč do té oázy. Jsem to teď zakecal. Protože vědci potřebují zjistit, jestli vůbec existuje. Takže proto tam jdu. Já vím, že existuje, protože jsem to hrál, takže to vím. A hlavně je tam cenný artefakt. A s ním můžete udělat dvě věci. Buď to si ho necháte a prodáte ho. Nějaký, nevím teď, za kolik to bych kecal. Ale můžete ho prodat, nebo ho dáte těm vědcům. Já ho teda dám těm vědcům, protože já mám sice peněz málo, 43 rublů, no ale je mi to jedno. Ale já ho tak nějak moc nepotřebuju ani. Jo, on počkej, on má vlastně nějaký pozitivní účinky, co? A já mám dva sloty, super. No, tak já se na to ještě podívám, když tak to u vědců zakecám. Takže pane, tohle pomalý cestování mě docela štve. Takže já si na chvilku sundám exoskelet. Vezmu si energy drink. A dopravíme se tam rychleji, protože tady takhle čekat než to. A byl jsem se sem už podívat, aby jsem odsaď vystřílil ty zombíky. Bylo jich tady docela dost. Ale furt tady je hromada tarbíků, takže určitě o zábavu nebude postaráno. Noctovizor nemám, co? Tak budu muset cvičit jak úchyl. Tak jo. Vše slyším, parchant. Ty vole, tak... Bojíš se, nebo... To je, zase jsem to stolkrát dlouho nehrál. No, tady potřebujeme se dostat nahoru. To je taková dobrá cestička, počkej. Hey, babe. Nech mě bejt. Ty, já už si to nepamatuju. Jo. Ještě, aby jsem se v té oáze nestratil.
A neříkali jste si o mě, že jsem úplně debil, že jsem si to nemohl nakreslit dřív. Před natáčením, tak jsem si to nakreslil. Takže by jsem se neměl ztratit a hlavně mělo by to jít. A my se tady pomalu vydáváme do ty oázy, už jsme tady v ní. Já se tady kouknu na plány. Jo, první doprava. Takže to tady švihnem. Tohle je takovej, dalo by se říct, labirint. Nevím, proč to tady udělali, za jakým účelem to tady tvůrci vůbec vytvořili tady to, protože to mi přijde takový, jako je to hrozně dobrý oživení, jo, příběhu. Protože tady, když nepůjdete určenou cestou, jak máte jít, tak to neuděláte. Jo, ozval se ten krásný zvuk. No a teď počkej, jo, tamhle tudy, takže tudy, myslím, jo, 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 snad jo. A my tedy postupujeme pomaličku dál. Je to takový, když už to má člověk nakreslený a ví, kam má jít, tak už to, tak už je to bez problému. Ale jak jsem to hrál poprvé, tak jsem vůbec teda nevěděl, jak mám jít. Byl jsem z toho úplně strápený. Jo, teď bych měl jít tady tudy. V těle rádoby. Anomálích. Ne! Kde to je? Tady jedna. No jo, teď kudy dál, asi tudy. Tak snad jsem šel správně. No, tak to jsem zvědavej teda. Abych to nemusel dělat znova. Jakože to znova dělat budu, protože už vím, kam jsem měl jít. Já jsem měl jít doprava. Ano, bude to dělat znova. Takže tohle se stane, budete to prostě takhle dělat znova. Tohle se stane, když to uděláte špatně. No jo, ale kam ty dál? Zkusím sem na roh. Tady by mělo být. Není. Tak to já to zkusím po paměti, ale vůbec nevím, jestli to jedu správně. Jakože asi ne. Ale doufám, že jo. A pokud ne, tak to tady spauznu a budu si holt vzpomínat. Ty vole, děláš srandu, ne? Jo, dobrý, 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 udělal jsem to dál, uf. Taktický save. Kam teď? Jako tam rovnou, jo? To se mi tam ale nechce. Já nevím teda, já to vem tady zady, ale je to blbost. Asi jsem měl tudy. Ježíš pane bože. To neudělalo ten zvuk, no udělal jsem to špatně. Ty vole. Tohle mě zničí jednou. Tohle mě jednou zničí. To víš, že jo. Ty vole. Tady omlouvám za zdržení, ale jako tohle je docela takový na prd. Tam by měla být ještě jedna, ale není. Tak já to zkusím vzít rovnou tudy, no. Ježišmarja. No tak jestli to teď nepůjde, tak fakt nevím a pauznu si to a za chvíli budu zpátky. Už jsem slyšel tři. Ale nevím, jestli tamhle vzadu. No, tak já se na to vykašlu. Chvilku to tady se mnou vydržte. U vás to bude stejně jenom vteřinka, u mě to bude 15 minut. A já jsem tady za chvíli zpátky, takže zatím se mějte. Takže jsem zpět, prošel jsem to, už jsem si vzpomněl, já jsem měl jít u toho druhého, jak jsme šli, počkat, já vám to ukážu. Teď jsme tady jakoby u vchodu, já jsem měl jít sem doprava, potom tamtím průchodem, potom jít rovně a do toho posledního. Takže, jsme na konci, tamhle vidíme, svítí ten artefakt, jsme ve ventilačním komplexu, jak si můžete všimnout, takže je to de facto kousek od Janova a od věců. A tady je ten artefakt, je to srdce oázy, a když ho vemu, tak na mě vyskáčou pseudopsy.
A to já nechci, ale já jim takhle hezky uteču. Ne! Shit, shit. Prdel, že tam na to nevylezu. To si děláš srandu, ne, ze mě. Ty vole, co to? Nemám rád. Nemám rád. Nemám rád tyhle debilní žebříky. To je jediné, co na tom Stalkerovi neuměli udělat. Aby se dalo pořádně líst na ten žebřík. Oh! Ty vole. Oh, bože. No, tak se to aspoň trošku prodlouží, no. Já jsem rád za každou minutku, když můžu nahrávat. Takže... No! No, taktický save. No, a jste mi... Víte u čeho. Tak. Byl jsem tedy nahoru. A... Takže... Oázu jsme našli. Ahoj, no ahoj, ahoj pejsku, no nemůžeš na mě vyjít, no jo, já jsem taky rád, že na mě nemůžeš. Tak, vrátíme se zpátky k vědcům, pokud tam vůbec trefím, jakože asi jo, nejlepší to bude, když si sundám opět exoskelet. Kouknem teda, za kolik to prodám, ne, neprodám, no radiaci to zvyšujem. No ano, to nevadí. Já stejně mám energy drink. Půjdem teda rychle do toho, k těm vědcům, k Janovu. A vyhneme se tady tyhle anomálii. Tady jsou stejně k zombíci. O, i když mohl bych si udělat tu radost, jít na zombíky nožem. To je taková moje specialitka. Já na zombíky chodím nožem, protože snad mě tamhle ten neuvidí, už po mně vidí. Nech mě bejt. Tak tebe ale odprásknu, jsi mi uprčit. Jde tam o toho, co tam sedí. O, ten si mě všiml. Abyste neřekli, že je tady nechá. Tak, chci brokovnici, nějaký to nevyšlo. Co jsi měl za brokovnici? No jo, tak... Slabička, slabička proti mě, slabá. No ale teď už rychle k těm věcům. Napapám trošku. Taktický save. Hop. Hop. Tak. Předáme jim teda ten artefakt, co jsme tam našli. A to bude z dnešního dílu vše. A v příštím díle to opět udělám offscreen, protože to je takový docela zdlouhavý. Potřebuju sehnat lidi do Pripyati. Takže v příštím díle půjdeme pod Jupiterskou továrnou až do Pripyat. A to bude jeden celý díl. Půjdu k té továrně, půjdeme dolů do toho podzemí a ukončím ten díl až v Pripyati u té armády, co tam je. Musím si sehnat, počkej, ty nemáš ten oblek, co? Ne. Oblek s tím, s otevřením dýcháním nebo ventilací, myslím. Protože tam hromadu chemikálí dole a potřebuju ho, aby jsem s nima prošel. Takže ten si vemu, ten stejně jak sundám, protože mám exoskelet, jo, takže to budu střídat. A my teda jdem odezdat ten artefakt. Hello. Počkej, tak. It's always nice to see a new face. Getting well, come on over. Tímhle, jo. What can I do for you? Našel jsem oázu. Jo, existuje, neboj. Ty, ty jsi nějaký nedočkavý na ten artefakt. Tak náno. No, kdybych ho prodal, tak mám za něj nějakých 15. Fakt nevím. 1000, ale 7 taky. Stačí, já radši dělám pro ty vědce. Takže. Tak jo. To by bylo teda z dnešního dílu všechno. Já tedy doufám, že se vám oáza líbila. Mně se teda vůbec opět nelíbila, protože já vždycky, když tam jdu, tak se ztratím. Kdybych mě byl, já bych se někde nestratil. Ale... V tím díle, jak jsem tedy říkal, půjdem do toho.
Půjdeme teda do ty Pripjati, takže se máte určitě na co těšit. Snad nebudu opět lamit jako v ty oáze, že jo? To je prostě, ta oáza je pro mě prokletá. No, a tedy doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak like, odběr a já se s vámi opět loučím a mějte se. Čau, čau.